Už několikrát jsme s prostřednictvím kamery sledovali, jak za Třebomí pokračují práce při výstavbě komunikace. Na úkonech se střídala těžká technika a práce jako takové probíhaly v několika krocích. Probíhalo tady stabilizace cesty, jezdilo tady auto, vapnilo to a vlastně takový fen s takovou stabilizací mašinou, která to rozemlela všecko a dala to dohromady a pak se to zavalcovalo, zpevnilo, stabilizovalo se celé ty cesty. Některé stroje a jejich funkce při své činnosti byly neobyčejně zajímavé. Viděl jsem to poprvé, bo jsem u toho nikdy nebyl. Díval jsem se, jak se to dělá, jela mašin, auto mělo naplněné vapno s nějakou přísadou cementu vlastně a pak jezdil takový velký traktor Fendt, který měl za sebou takový, který to mlel a zapravoval do hloubky asi kolem 50 cm to vápno s tím podkladem, aby to stabilizoval, aby to bylo ten podklad zpevněný, pevný, aby to udrželo tu techniku. Samotná komunikace se skládá z několika vrstev. A teďka vlastně se navaží kámen, grader to urovnává a vlastně připravuje výšku pro cestu, to je první podklad cesty tady tohle, pak přijde na to jemný kámen, vrstva asfaltu jedna, taková hrubší a pak jemná a pak finální vrstva. Při odkrytí zeminy čekalo na přítomné i historické překvapení. Archeologové tam našli nějaké vykopavky z doby, z nějaké starší doby, budou teprve datovat, která doba tu asi je. Našla se tam jak pec, kde se vypalovala keramika kdysi, tak vlastně je to zmapované, spocené. Našli jsme tady menší skupinu archeologických objektů, datačně jsou rozděleny zhruba do dvou úseků. Jedná se o jednu část, která spadá do období Hallstattu a ta druhá rámcově datovaná do 4. století. Co se týká typu těch jednotlivých objektů, tak nejčastější objekty jsou tady zahoubené zásobnicové objekty a v dolní partii tady této plochy jsme našli dvoukomorovou krásnou pec s dvěmi stupními otvory, která je napojena přímo na ten obrovský hliník, který má 9 metrů. V něm jsme našli nějakou část keramiky, která pravděpodobně byla v rámci stažena k té keramické peci, nebo jestli to mohou takhle nazvat. S archeology spolupracujeme, jsme rádi, že byli tak přísní a vysvětlili nám věci kolem toho a možná, že dojde k tomu, že bychom potom udělali nějakou výstavku tady u nás těch věcí, co se vykopalo. Rámcově to zatím datujeme do 4. století, ale jedná se jenom odhad, protože materiály zatím nejsou zpracované. Bližší datování můžeme určit až po analýzách vlastně materiálu, co jsme tady vyzvedli. Po dokončení projektu bude tato nová cesta nabízet široké spektrum využívání. Je to vlastně udělané pro zemědělce, pro lidi, aby tady se mohli procházet, projít se psama na kolečkových bruslích, celkově pro všechny lidi, kteří tady po té cestě budou chtít jít. Samozřejmě se musí naši zemědělci tady tohle naučit udržovat, jak na to vědou a vědou a po sobě očistit. Budeme to muset naučit. Někteří to nedělají dodnes na hlavní cestě, ale oni se to musí naučit. Nová komunikace je důležitá, ale stejně důležitá bude i průběžná péče o ní. Já myslím, že pro Třebom zase jedno velké dílo, které se udělá, samozřejmě pro zemědělce, pro všechny lidi, kteří se tady budou projít, pro té cestě s kočárkama na bruslích, je takový odklon za vesnici. Já myslím, že zase jedna velká věc, která se nám tady podaří udělat. Z Třebomi, Radana Doležilová.